A meč. Meč, který ležel v poli. To bylo znamení. Ne, to byl jen meč. V poli. Ne, to bylo znamení. Ne, to byl jen meč. V poli. Sám se tam přece nedostal, ha? To nejde. Ten meč se tam sám nedostal. Sám se tam nemohl dostat. Pravda. Všechno má nekonečné množství příčin, tak proč vybírat pouze jednu? Je mnoho způsobů, jak se na pole dostane meč. To se zdá jako reálné vysvětlení. Ale co třeba tohle? Samozřejmě jsou i jiné možnosti. Nebo ještě rychleji. Nehledě na ty, co se nedají vysvětlit. A ze všech těch nekonečných možností jsi musela vybrat právě tuhle. Neviděla jsi to, co bylo, Johanko. Viděla jsi to, co jsi vidět chtěla.